Dneska tady pro vás mám další díl ze série kniha versus film a tentokrát to bude kniha Zlodějka versus film Komorná. Knihu Zlodějka napsala Sarah Waters a u nás ji vydává nakladatelství Argo a jak můžete vidět, tak je poměrně dost tlustá. A je to historická detektivka. Kniha Zlodějka je situovaná do viktoriánského Londýna a musím říct, že mě vlastně autorka tím svým popisem dokázala ve mně vyvolat tu atmosféru té doby. Naše hlavní hrdinka Susan žije vlastně v Londýně s paní Saxbyovou v domě plném malých dětí a paní Saxbyová se Susan ujala, když její matku pověsili na šibenici, takže je sirotek. Její život se změní, když do domu paní Saxbyové přijde šlechtic, což je vlastně taky takový podvodník a zloděj, a nabídne jí, aby pracovala na takovém opuštěném panství nedaleko Londýna u slečny Maud Lilyové. Maud je velmi bohatá, ale ke svému bohatství bude mít přístup teprve, až se vdá. Ale ona mezi tím, protože je mladá ještě pořád, ale to je jedna věc. A druhá věc je, že si ji hodně chrání její strýc, se kterým ona na tom panství žije. Šlechtic chce právě tu Maud svést, aby vlastně získal ty její peníze a potřebuje k tomu plánu právě Susan, které nabídne, že se s ní vlastně rozdělí o peníze. Susan tedy odjíždí za Londýn na panství Briar, aby se tam potkala s Maud a s jejím despotickým strýcem, který vlastně žije v takovém světě obklopeném knihami. Pomalu se teda nám tady začíná rozjíždět ten plán, ale během toho čtení zjistíte, že spousta věcí není asi úplně tak, jak jste si mysleli, že bude. Kniha je rozdělena do tří částí a dokud nedojdete k poslednímu odstavci v té první části, tak si zhruba říkáte tak jako, co se tady může stát, ale pak vás to dost překvapí. A teď bych chvilku mluvila o filmu. Já jsem se na film Komorná dostala díky pozvání Aerofilms, za což jim moc děkuju, protože si myslím, že bych se jinak asi úplně nerozhoupala na film Komorná jít. Film je situován vlastně do 30. let 20. století, do japonsko-korejských reálí, což podle mě samo o sobě samozřejmě ten film, aspoň pro mě jakožto pro filmového lajka, je to jakoby dost zvláštní a takové dost zajímavé. Pro mě samotný fakt, že film režíroval korejský režisér Chan Woo Park, byl ozvláštňující, protože samozřejmě na takovéhle filmy jako já úplně běžně nechodím. Na druhou stranu jsem si řekla, proč to neskusit, a teď toho určitě nelituju, protože to pro mě byla hodně zajímavá zkušenost. To mě překvapil tím, že ačkoliv jsem tu knížku měla stále v živé paměti, protože jsem ji dočetla chvilku před tím filmem, tak mně přišlo, že celkem věrně kopíruje děj v té knížce. A všechno podstatné je vlastně v tom filmu zachováno. Taky se mně hodně moc líbila celkově ta výprava k tomu filmu a kamera. V některých těch záběrů jsem si říkala, opravdu tohle je fakt krásný záběr. Další plus filmu mně přišlo, že byly oproti knížce trošku líp zpracované ty jednotlivé pohledy těch postav na danou věc. Mně jsem totiž občas měla pocit, že tím, jak jsou ty části rozdělené de facto z pohledu těch jednotlivých hlavních postav, že se ty dialogy a ten děj vlastně opakuje a občas se nedozvídám nic nového, jen prostě čtu ty dialogy jakoby z druhé strany, nebo jak to správně popsat. Tak v tom filmu mně přišlo, že to bylo tak dobře jakoby prostříhané a poskládané, že mi každá ta situace přinesla jakoby něco nového. Doufám, že jsem to moc nezamotala teďka, že to jako pochopíte, co tím myslím. Film Komorná v sobě taky má lesbickou tématiku, která mně přišla, že třeba v té knížce nebyla úplně tak explicitně ukázaná nebo popsaná. V tom filmu možná to je právě tím, že to jako vidíte, jo. Že se koukáte i na to plátno, to vlastně nečtete. Ale přišlo mi, že ten film toho ukazuje mnohem víc. Na druhou stranu to nebylo jakoby vůbec jakoby vulgární nebo prvoplánovitý. Má to tam svoje místo, takže úplně nevím, jak je to s přístupností na ten film, ale myslím si, že od 15 let asi bude 100%. Asi se vyšší hranice už pak nedávají, že jo? Takže já si myslím, že od 15 je určitě.
Samozřejmě se ten film uspůsobuje i v těch jménech, takže ta hlavní hrdinka z té britské knížky nebo z toho Londýna se nejmenuje Susan, ale jmenuje se Sudhui a Maud se jmenuje Hideko. Z kina jsem teda odcházela jakoby s pocitem, že jsem viděla pěkný film, který se mně líbil a který teda asi nikdy nebude nějakým super trhákem. Na druhou stranu bych se úplně jakoby nebála o něm prostě říct, že to je dobrý film. Co bych vytkla jak knížce, tak filmu, je podle mě jejich délka, protože mám pocit, že v té knížce, jak už jsem mluvila o těch scénách, některé se hodně opakují, některé pasáže tam na mě jsou takové dlouhavější trochu a i ten film mě přišel, že byl jako hodně dlouhý. Knize bych teda dala 72%, protože mám pocit, že zrovna v tomhletom případě, i když si myslím, že se to nestává úplně tak často, tak mě film asi bavil o trochu víc. Samozřejmě to je subjektivní hodnocení, takže věřím, že ty to vždycky tvrdí, že kniha je lepší než film a film nemůže obsáhnout to, co nabídla kniha, mají určitě pravdu. Na druhou stranu pro mě jako pro člověka, jako pro diváka a jako pro čtenáře, to pro mě teď bylo trochu divácky zajímavější, ale je to asi opravdu tím, že to je situované do toho japonsko-korejského prostředí, což pro mě samo o sobě je prostě exotické a vážně mě to zaujalo. Tomu bych teda proto dala o trochu víc a dala bych mu 75%. Viděli jste Zlodějku nebo Komornou? Napište mi dolů do komentářů. To triko mě úplně naladí s tou knížkou.